den, dneska si představíme podruhý, jak si rozbít hubu. Tentokrát jsem já naživo. Ty vole, to je lama. Ty vole. Já si rozbiju hubu ještě předem. Aby jsi nenatrhl kulky. Jedem. Prdele, já to nemůžu držet. Jedem. Spiderman jede! Drž kopat, jako svině. A teď zajda! Jede? Já si tam tím snowboardem dolů. A rozpát se jako palačinka. Já si tam tím snowboardem do držky. Jaj. To je taky tvoje. Jo.